A teď vám ukážeme opravdu vzácnou podívanou. Jen málo komu se poštěstí, aby byl v zoologické zahradě při krmení varanů. Tihle plazy totiž dostávají jídlo jenom jednou za měsíc. A navíc jsou tak nebezpeční, že ošetřovatelé přitom raději zůstávají v bezpečné vzdálenosti. Varani měli dnes v zoologické zahradě hody. Ošetřovatelé jim ale pochoutku do výběhu pustili na řetězu. A jak sami vidíte, těmhle přerostlým ještěrkám už pořádně vyhládlo. Aby také ne, když dostávají potravu jen jednou za 4 týdny. Takovéhle hromadné krmení varanů je v pražské zoologické zahradě naprostý unikát. Zvířata jsou totiž silně teritoriální. Jinak řečeno, nemají rádi společnost a svoje území si tvrdě chrání. Varani jsou nesnášenliví samotáři, vrcholoví predátoři, kteří se můžou napadnout a sežrat v přírodě. A jak se vůbec podařilo to, že varani dnes lezou jeden přes druhého a společně žijí v jednom místě? Nás napadlo vyzkoušet, sestavit skupinu, která se dokonale zná a která má vyřešené vnitřní poměry, a zkusit je nakrmit. Pokus v pražské zoo skutečně vyšel. Varaní bratři spolu vyrůstali od narození. Zahrada tak ukazuje, že i s varany se dá pracovat. A to i přesto, že patří mezi extrémně dravé plazy, kteří se nebojí napadnout i při páření. Samec je větší než samice, jeho projevy námluv jsou docela drsné a v momentě, kdy tu samici třeba zraní nějak, tak si okamžitě začne rozmýšlet, jestli je pro něj užitečnější odpářit a mít s ní potomky, nebo jestli je užitečnější sežrat. I člověk by si varana Komockého měl držet dál od těla. Nebezpečný je varaní jed a ve slinách i hnilobné bakterie mezi zuby. Stačilo by jedno pořádné kousnutí a z ošetřovatele by bylo krmivo. Pro televizi Barrandov Martin Hlaváček.